Jak nás ovlivňuje prostor, ve kterém se pohybujeme? Jaké kvality prostoru určují, že se ve školní třídě cítíme dobře? Architektka Jana Nováková ve svém programu vedla žáky k hlubšímu vnímání a uvažování o prostoru kolem sebe. Žáci řešili ale i praktické věci. Jak se zorientovat v půdoryse budovy, jak změřit místnost bez metru, nebo co konkrétního v prostoru změnit, aby lépe fungoval. Zkuste to ukázat rukou. Kde si myslíte, každý ukažte, kde je sebe ruku. Takže někdo tam, někdo tam, někdo tam. Takže úplně jinak. Jak jste přišli na to, že je tam pícho? Protože každý ráno tam vychází sluníčko a svítí nám to dobře. Jo. Když se zeptám, kde je sever, tak ty děti automaticky vytáhly mobil, ale aby o tom dokázali přemýšlet, kde ten sever je a vyvodit ho z nějakých vlastností toho prostředí, jak svítí slunce, jak je ta budova umístěná, tak to bylo asi poprvé, co se jich někdo na takovou věc ptal. Chtěla jsem, aby na konci hodiny si uvědomili, že třeba můžou to svoje prostředí, té třídy, nějak ovlivnit. Jsou to jenom drobnosti, ale stačí, když mi děti říkali, že tam chybí koše, chybí jim zrcadlo, chybí jim nástěnky, ale nikdo se jich doteď na to nezeptal. Takže cílem bylo, aby se snažili v příštích letech třeba to své prostředí nějak ovlivnit přes paní učitelku, přes vedení školy. Potřebovala bych nějakého parťáka k sobě. Někoho, kdo by se mnou pokračoval.